Sněhurka a 7 trpaslíků. To je nejnovější inscenace, která v Městském divadle Brno potěší dětské i dospělé diváky. Příběh se odehrává na pozadí známé pohádky bratří Grimmů, jemně inspirována proslulou animovanou verzí. Jsme se snažili do toho příběhu zahrnout nějaké prvky bláznivosti nebo komediálnosti, abychom to udělali, tu pohádku a rámec té pohádky, aby byla pro dospělé i pro děti, aby to byla bláznivá hudební pohádka pro celou rodinu. Příběh Sněhurky znají snad všichni. Po smrti laskavé královny matky si přivádí hodný král domů zlou macechu, která nedokáže snést krásu své nevlastní dcery. A když zemře i král, je jí mladá Sněhurka vydána zcela na milost a nemilost. Před smrtí jí zachrání jen útěk do hlubin temného lesa. Na konci této strastiplné pouti však stojí k jejímu štěstí útulný domeček se 7 postýlkami. Ovšem macecha se dozví, že Sněhurce se podařilo uniknout jejím spádům a rozhodne se jí zbavit sama. A aby to nebylo všechno tak jednoduché, macechu hraje v Městském divadle muž. Je tam hodně komiky, takže já si myslím, že právě to, že děti posléze poznají, že to asi je spíš macech než macecha, takže že to skýtá spoustu možností. Nevím, jestli zlejší, možná, že díky tomu možná trochu komičtější. A je pravda, že v těch písničkách, když jsou třeba někde hlubší pasáže, tak když třeba zaklíná nebo čaruje, takže přeci jenom ten hlubší hlas jako může trošku víc zastrašit. Pokud už jste zvědaví, jak budou vypadat trpaslíci, strašidelný les, nebo co všechno umí kouzelné zrcadlo, nezbývá, než zajít na pohádku Sněhurka a 7 trpaslíků na hudební scénu Městského divadla Brno.